to tady posloucháte za Ale já jim do čeho? Já točím. Raz, dva, tři, čtyři, hej. 1, 2. Jak se těšíš? Dobře! Jo? Tady budou nějaký šermíři dneska. Už se těším. Jo. 1, 2, hej. Raz. 1, 2. Čau. Kdybyste se viděli potom na videu, tak se nedivte. Ty úsměvy, když se točíte, je jiný, co? Čau, jak se vede? Dobrý. Dobrý? Bojíš se? Ne. Ne? Tak to je dobře. Známe tváře. Známe tváře, samozřejmě všichni budete na videu. Tak to je super. Tak to se tady taky děje, ano. 1, 2, 3. Hej. Jak jsi připravený? Vůbec. Vůbec? Tak to se těšíme. Přestávka zima, že jo, tak člověk byl v klidu, ale... Tak něco řekni. Ještě nemám co. Raz, dva.